Takže čus lidi, tady je Gaming, vítám se další videa, tenhle ten video to bude další díl hry Beach Bug Racing a jdeme rovnou na to, teda až se to načte. Ne, jdeme na to. Pits a dáme si tamto moje nový auto, což je toto. A dáme tuhle druhou mapu. Co je ta osmička? OK, tak dáme tuhle. Tak, konečně. Jdeme. Mějte už, jdeme. Jedem. Bim, bim. Ty kundi. Páchanty. Teď si tady trochu projedeme po kopečcích. Šup. To ty jsi ale parchant. Jedím. No počkej, já tě sejmu. Já tě sejmu. Já malo jsem se sejmul já sám, ale to nevadí. Jedím. Šup. Uf. Tyba, teď to je mě pěkný štěstí. Jeď. Hop. Ty vole. Bum bum. Bum. Já tady skvrnu a jedeme dál. Dip. Tak někde, kde hodně pojedou, tak třeba tady dáme skvrnu. Tak a jedeme dál. To mě se v tom nějak drží, ale ten UFO mě dohání. Počkej, to vlastně nechám. Nebo ne? No, jasný. Tak teď jsem mrtvej. No, co jsem říkal. Tak kdybych nadostal armor, to by bylo dobrý. Počkej, něco ze střelovacího mi dej. No, tak dobře. Znám dvakrát se střelovací na ně, ale OK. Ty vole! Konečně. Chtělo správný jesu. Jak smutné. Ano, zapomněli se heslo. Tak. Čekám. Haló. No, konečně. Tak. Teď budeme muset šetřit money. Heslo nevím. Ale heslo nevíš, tak se tam nedostaneš. Wow. Tak. Šup. Vím. Ne. Ne. Hop, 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 hop. Play. Jakou dáme mapu? Asi tuhle. A desítku? Co je to desítka? Jo, OK. Teď dáme tuto. Jí. Dva. Jedna. Very good! Go, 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 go. Jedím. Šup, máte někdo stejný auto? Jo, tamhle ten parchant. Parchant. Copyright. Uní. Ženská za volantem. Tak to je horor. Ne. To je strašná tohle koule. Jeď dál. Parachanti. A turbo dej. Jedem. Brrrm. Šup. Yes. Ah! Uf, teď jsem měl tak pěkný štěstí teda. Hop. Tak, pod otazník, yes. Jo, tak ty speedy si necháme až tady teďka. Tady, tady to takhle předjumpujem. No, ale teď, co? To je cheater, počkej, až tě dostanu. Možná teda, až tě dostanu, jestli tě vůbec dostanu.
Jo, tak teď jsi mrtvej. No, tak pohoda. No, teď je stejně předjedu, takže další pohoda. A ty mě předjedeš ty, ne? Jo, dobrý, nepředjedeš. To je parchant. Říhaj. No, jasný. Co? Tak to vezmeme znova. To je parchant. Parchanti teda. Předjeli hned před cílí. Nenávidím. Jdem. Bim, bim. Já tady klikám, furt zapomněli jsem heslo a oni zadejte heslo. Ty vole. Toto je Zike se mnou a on se snaží natáčet živě, nebo vysílat teda živě. A ten, ta aplikace, přes kterou to chce udělat, mu trochu, ho trochu sere. Trochu víc. Dej mi ten otazník, pomoc! Já si schválně zkusím stáhnout nějakou apku, přes kterou můžu streamovat. Jedem, ty vole, ne, nech mě bej, prosím, jo dobrý, uf, ty vole, to bylo štěstí, jak svině. Jen, raketka, pic. Dej mi, hop, yes. Tak jedem. Tak já můžu asi streamovat přes mobizem. Jo, to myslím, že můžeš. Mobil jsem live stream to YouTube. Nevydáno. Jak nevydáno? To je vole, to bylo štěstí. Lidi, teďka se bojím, protože ta CPK je hned za mnou. Já si dostane co se střelovacího, tak jsem mrtvej. No, do prdele. A teď mě všichni předjedou, že jo? Jeď. Jo, uf. Já jsem myslel, že mě všichni předjedou. Kolik dostaneme manu? Game jsme dostali vlastně jeden drahoká, 7 minut. Ty, okay, to ukáž. Live on YouTube. Tak ukáž. Máme na jednu opravu, takže si ji dám. Ty vole, já mám tak málo badů. Ty vole, já nechtěl opravit tohle. No prp, to nevadí. Dáme si jiné auto, dáme toto. To se mi docela líbí a toto si chci dát jinak. Nebo si nechám takhle. Nechám si to takhle. To je dobrý. Ale možná bych tam dal... Tak tahle aplikace nefunguje, tak na další, tam ještě taky miliarda. Černou bych zkusil. Jo, takhle. Kamera FireWire. Ukaž. Ne, ježiši, já to furt mačkám to, co nechci. No, páně lidi, pro tohle to video z Beachbogera jsem už to bude vše. A dáme u tohle videa například tak... Tak vy 4 lajky. To dáme. Možná. Asi. Nevím. Takže, čus. Ježiš, jde tu apku tady. Kaktus. Bye bye.